Takže to máš asi, řekněme, stejně jako já, kdy už se neumíš moc bavit, že bys si šel třeba na diskotéku v uvozovkách, takže se podíváš, kde jsou nějaké dveře, co tam je za lidi, si prohlídneš. Tak samozřejmě ze začátku, jo, a když mám půl litr vodky, tak už to úplně opět... <laughs>